Lidi, my vás vítáme u kolikátýho? 19. dílu? Terárie? Asi. Opět s Adamem. Já vás zdravím. Dneska dáme dalšího bose. A tím bude Duke Fisheron. Ale? Jo, jistě. Takže Duke Fisherona přivoláte tak, že jste prut, tím se rybaří. Počkej, jako přivoláš ho hned, nebo mám si napít, vypít ty poušny? No tak raději jsi možná vypil už, to mě tak nenapadlo. Takže zmačkám B. Teďka strašně silní najednou. A rybaříte Trafalgarome v oceánu. Mhm. To je prcek. Au, ty vole, to bude jako prase. Kde? Vůbec nedávaj damage. Takže ho dávaj damage, au. Nech mě, aaaah. Zlá ryba. Jak Duke teda má dvě fáze. Ale to má dobře. To je dvě druhé. Aha. Já mám teda chlorofitový náboje, který jsou naladěný třeba. Kam jde? Co to je? Ježiši, toto je hrozný. A já jsem si vzal flask na kurz Inferno, abych ho dával kurz, který mi to pojde 6 to sekund. A je mrtvej. No, bubblegum. Au. Jej, další achievement. Já jsem ale umřel. Já jsem v pohodě. Že pro Romatu vypadl dostatý ten boss, pro mě to bylo jako celkem záhu. Au, to dal damage, no. Jo, to je příhodně OP, ale ne na Fischlena. To je mám ho ještě jednou? Jo, ale mám trochu málo životů. No já taky. Já jsem možná dožijí, ne? A jinak máme trofej, no. A chci ty křídla. Kromě Flayrona, to je to házicí pič. Házicí blbost, tak chci ty křídla. Ne, mané, když mi padnou křídla, můžu se vzít. Ty máš tu. Ty máš tu, ale... Ty máš tu blbost, tak se doma dává. UFO. Ty máš UFO, no. Já můžu, celkem. A ještě. Hej, já bych teď mohl někam tu. Tady co bude dělat? To, už to po. Už to zmáčky. Se budu moc lečit. Tak jo. Jinak tak to s tím Truffle Wormem nemůžete chytit nic jinýho. A nejde toho v... Kde to bylo? Houbovým biomu, hodím. Jo, houbovým biomu. To chytit tou síťkou jako ostatní motýly, nebo mám lagy. Ostatní motýly a červy a... Tady proti tomu bych já žádnou jinou zbraň použít nemohl, protože bych to strašně misoval. A ty bubliny jsou zlo, to je úplně nejhorší, čo? To ještě ani nehytlo. Protože do tebe nikde nejdou. To je dobře. Vidíš, že to do druhé fáze. Přestanu. Au, bude hodit žralo. Já si dám to tankovací brnění asi snad. Zvlášť. Oh. To je silný, to se jako to vypadá jako slabý, ale dalo to 103 jako. Já nemám buffy žádný teďka. Je, já jsem to dělal po jednom ty buffový lektory. Ale tak to ti tady hodím na ten reservation. Jo, to dávám bez toho. To ti moc jiného nepotřebuješ na ani. Mm-mm. Teď máš toto? Jo. Já jsem prasetě, aby se to doma mohl vždycky dávat, nebo já, když bys má cestách. Jo. No a potřebuješ tu krystal toho. Jo. Jo. Ok, to je všechno. Tak opak, pojďme ještě do třetí ze všeho dobrýho. Jo, jako ještě mám 7 těch truffle wormů, já jsem měl hodně prasetí, já jsem vždycky sbíral do prasete. To je nechutná věc hrozně, ale zkusím to.
A jo, slušný, dává to. Roman. A radši no, já jsem nabladil ty bublinky z toho. Jo? Tu? Jo. No, teď pěkně dostává. No, nestíhání myší. A po mně vůbec nejde, to je jediná výhoda. Proto jsem si říkal, že si dělám to jednoho cibrnění. Ty vole. Oh. Dobrý. Co na my? Co viděl? Na my, jo. Dobrý ti žralci, jako mě vůbec se překvapili, jako tak. Já jenom náboje, ale na cílomy. Má 76, minus ještě. Minus 100. A to střílí po 4 ty šípy, nebo po 5. Já ještě jednou hráme. Ty to střílí po 5 nebo po 4 ty šípy. Jo, jo, a říkám. No? Já ti hodím, mám šípy nějaký. Já mám plno, ale v tom. Jednou jsem byl z notaře. Takhle. Mhm, wow. Když se na to vezmeš dobrý šípy, třeba tyto. Tak no. Jo, wow. A zkouší pak. Chceš ještě jednoho zkusit? Jo. Určitě. No, jsme se tak rozjeli. Jiný s tím líp. Dnešní díl bude jenom o zabíjení Fisherona, že nemáme nic jiného nachystanýho. No tak mi to... Je to potřeba občas takhle farbit ty bossa, no. Když jsme to stejně dělali za kamerou. Já jsem stahal terárii. Jestli Adam umře, tak já jsem mrtvý. Jestli já umře, tak ty umřeš. Já nejsem, au, připravený na to tankování. Zase. Nebo tahuj ho pryč. Ne, to jsem to udělal. Já jsem se zase zmenšil prostě. Teďka já umřu, pokud Adam nestihne rychle. Musíš rychle uhýbat. Já ti na tom UFO to nestíhám, ale. Jsi se tady UFO. No ten hoverboard je pomalej, jste si. Už se portíš? A jsi ještě živý, Jani. Dělej. Goblin armáda. Oha, díky jo. Ne, děkuju. Adame! Dělej! Nestih to. No, pozdě. Ne, goblin armáda. Tak jo? Takhle vás zabije Fisheron. Když jste máte nikoho, kdo by to natankoval. Bych se já dvakrát po sobě nezmenšil do terárii, do okna. Ty bys hrál na tom screenu. Jo, goblin armáda. Taková pohodička. Co ty dveře? Mám zabíjet goblin armádu. Ale nebo to můžeme pozabíjet. Tak. No to je guide. Pehneď. Jo. No mám rozbrý dveře v baráku, máš je ty dveře? Jo. Tak jo, padlo. Hexdol. Jaký hexdol jsem dostal. Jo, to tady, to. To nic, to nechcem. Nechceš to, že ne? Ne. Ten žádný nechodí. Ne no. Tak pojď lučišníku, 5-1. Jo, to je zajímavý tady, ten look. Ale je to prostě normálně, je to zase na ty šípy, jo. Co to je? Co mě tady mlátí? Dobře. To je nějaký tankovací. Summoner. Oh. Tak je odpočinkový pěkně.
No jinak teda, tady ten díl by měl být... Tady ten díl, v době, takhle, v době tady toho vydání, už jste viděli první díl z Minecraftu, tak doufám, že se vám líbil po těch strašných nárocích. Doufám, že to konečně oceníte. A jo? Co budem dělat ještě tak dalších? Nevím. Já bych to ještě možná zkusil ještě jedno zabít. Budem tam? Já už znám to takto. Jo. Já když se zmenším to okno, tak já mu uhnu prostě jako no. Hej, počkej. Trošku to takhle... Jo, dobrý. Tak, opět další. Já si myslím, že do druhé fáze ještě, ne? Kde je? Nejstřeje potom zrovna. A ty mě ani neletěl. Au. Au, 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 au. Mám... masku? A to je všechno. A co? Tempest stav. Jo, ty vole, šarknádo. To je stejný jak ta? Jak ta... na stejnou damage jak ta Deadly Sphere. A že to je rychlejší, jo. Nevím, já to budu použít. Tak ještě? Ještě tak jednoho dám s těma chlorofitovýma nábojema, no. Já jsem potřeboval myslet... To je noc, takže... Pojď, máš zapět ohrávání. Jo. Samozřejmě. Hodíš tady buffy, tak nic. Počkej, jak to? No, na náboj a tak. Na ty dvě ty. Takže jde jako platformy v bence, chtěm se bourat. Dobrý. Já jsem to chtěl z... No. Mám. To je bourat. Pro mě. Bourat. Můžu muset, no. Black ink, to mi prvnou něčeho jiného. Mám. Tak jo, tak kolikátej tu už je? Pátý? Někdy nás zabil a tři jsme zabili my, takže to bude pátý. Pátý, jo. Je zjímavý, že ta ryba nejde vidět předtím, než mi voláš. Já nemám zvolený ty. Zemře na Flayrona, Jeho vlastní zbraň, jo? Používáš na ní. Samozřejmě, to je OP. No to krásně osvětluje ty chlorofitový náboje. A ty kors flamový. Kor. A pěkná dávka teďka. Mi dochází pomalu chlorofitový náboje. To je asi jakoby nejtěžší boss fight, co jakoby byl, protože... To se hodně hýbe, no. Celkem brzo, nebo já nevím, ale... Tempest stavka. Mám to. Vidím. Na dalšího už mi nevídou ty, no, náboje. Tak a máš jaký jiný? Mám normální, ale tak jako... Pojď se zvuky. Tady zkoušíme. No, když nic se trefíš, to bude dělat. Zabijet, zkusme to, už tak umřem. Tak znovu prosvětlím to dno. Dobrý, že teďka noc, takže mě funguje ten rukodlak. Mě to hereticky taky, mám spojený. Já si říkám, proč je taková tma, nemám vyvolanou tu. Tak to půjď. Tak ještě jednou zkusíme, tady nás právě bordělá se doseká. OK. Na tři nemám náboje. Player on. Tak já jsem bez nábojů. Co ti rychle došlo?
20 jsem jich měl. Aha. Já mám spotřebu takových 150 na to jednoho. Že to kraftíme. Musím tohle používat. Au, to nám nebolí. To domů taky dobře dává. Ne. To je už jedná fáze. To domů taky dobře dává. Ne, já jsem zapomněl to. Ne, tornádo! Mám ho, to stihnu! Mám ho! Ne, já jsem! Já jsem vletěl do tornáda. Cože? Co tornádo? On to tornádo bylo jakože v tom, že jo? Ve vzduchu, já jsem je neviděl. Já jsem taky letěl do toho vzduchu. Ale zabili jsme ho jakoby no, takže... Já myslím, že tady to bude takový kratší díl. To bude ten díl končet a musím ty sebrat, že ty věci. No tak, tak jo, tak to všem dojdem to. To nepotřebuju. Goblin Thief banner, to už máme, jo? Jo. Kraba ještě nemáme, jo. Tak, takže dropy nějak zhrňme. Trofej, samozřejmě. Maska, bubblegun a tempestavka, jo a to tsunami, tsunami dvakrát vlastně a tempestavka taky dvakrát. A ještě něco? To ještě chtělo. Tak jako z těch lepších, co tam plále ten Razorblade Typhoon, jenom samozřejmě nepadl, ale ty křídla jako to bych no, asi ocenil nejvíc možná. Hele, co vypadlo, Ice Staff, bum. Celý 48 magického poškození. Bubblegun je hodně na blízko, ne? Celkem jo, no. No nemá moc dosah, že jo? Jsme najít nějakou podporu. To se zdálo. No. Ale, našel jsem. Ne, sondu. Ne, no, to by to chtělo, no. Protože někdo nechtěl přijímovat. To našel. Snažil jsem Frozen Tea. Jo. No už ho, už tam chybí jenom jeden v tom případě. Ty farmy co hlavu. Hlavně nezabítají ty, jsem... ty chlátky, no? No tak jako, co jsem to chtěl říct? Nevím. Že chci mít si křídla, no. Kraftí náboje. Rapid tsunami padlo, no to je mnohem lepší než tam ta původní. A tak běž mi s tím dolů si kraftit náboj a zkusím jít tu čestu. A jo. Wow. Jsem do varáku, na co to máme. Posty mi dávají celý jeden život poškození. Wow. Můžem prát, tohle. To. Jde napravo, ne? Už ne, tak je hlou česta, to znamená, že Ice česta někde úplně bokem. Ale no. O, oh, trošku plnou tady. Hej, právě jsem přišel na zbytek náplně dílu. No, jako díl už končí pomalu. No, budem bloudit, takže jsem hledat Ice čestu. Tak jo, takže tohle potřebuju. Jsem tam prozatím tohle. Já bych mohl, a já to nebuka si náboje teďka. Tohle mám do zbraní. Trofej k trofejím. Oh. Uvidíte, už máme plnou bednu banneru a druhou plnou bednu banneru. Už vkládáme třetí bednu. Tak kam pak naházíme? No protože co kdyby jsme naházeli, to jestli ten hello rozšiřa. Co kdyby jsme naházeli jakoby něco do arény? Něco s tím bojujeme, víš co? A tak tam máš, tam nemáš kam, že jo? Na platformu to nedáš. Ale na platformu to nedáš. Na platformu to nedáš. Ježiš, je to nic. 54 goldů mám. Okay. Rapid tsunami, tam taky zatím do bedny.
Ono to jako to není špatná zbraň takhle. Dal bych to do bedny, ale je plná, takže... To prodej jedno. Já jsem prodal jedno. Proč, co dáš máš do bedny? Ten tsunami. Tak to nebudeš pušat, aha. Prodej i to druhý. Jo? Jo, to nemá co schovávat. Proč tak padne znova, že jo? Mám to. Výborně. Já bych si mohl ještě vykraštit ty náboje teda. Jo, co? Vykraftí po 70, takže musím nakoupit 99 a 50, myslím. Zdravím vás já a... Divadlo. Nahoře. Oh, co to je? Tough of Frost Hydra. Já. 129 summon damage. To je něco jak ty bavouci? Mhm, já. Jenom o 100 větší poškození. O 100? No. Bora. Já právě Nimbus Rod nepoužívám. To už nějaký zbytečný, jo. Tak jo, tak... Takový trošku... Já, to jsem dostal. Yeah. To je. Frost stavka, má to 50 magic damage. Takový trošku... Nevěděl. No? Ale teleportation potion. Chceš teleportation potion? Ne. Takovej trošku hodně bojovací díl. Ale to už tak někdy bývá. V příštím díle... Nevím, my jsme si možná mohli něco postavit. Pravděpodobně něco... Ale by to teleportoval k oceánu. To je osud. Nevím. No. Já se snažím ukončit díl. Jistě. No. To je jedno prostě. Tak my doufáme, že se vám tento akční díl líbil. Párkrát jsme umřeli, takže opět denní faily. A budeme se těšit u dalšího, už jubilejního 20. dílu z Terrárie. Takže se zatím mějte. A já se s vámi loučím.